Minecraft, ale je to já versus vy. Což znamená, že za každý like se mi přidá srdíčka a za každý odběr se odeberou. Wow, tak to je jako hodně dobrý spawn. Tak tohle challenge bude asi jako hodně jednoduchá. Dejte rychle někdo odběr, ať se mi odeberou srdíčka. Dobrý, tak jdeme na to. Wow. To mi ani neříkej. To je jako vážně? No, jdeme rychle nějaký jiný způsob, jak se zabít. Haha, mám nápad. Ups. No, tak tohle taky asi fungovat nebude. Co jste to sakra provedli? Ho, mám nápad, zabij mě rychle. Mi to vůbec neubírá. Počkejte, mám nápad. Postavím obří věž, potom udělám díru úplně až k bedroku, skočím z té věže a to mě zabije na full damage. Strašně dlouho, přesličko, už to ani nevidím. Wow! Ne. Zapínám kreativ, já už to vážně jako nemám. Jdeme na to. Padám. To mi taky nic neubírá!